гора любимый, родина Кавказ. Там в горах высоких я барашка. Lidi, dneska jsem policajt. Jo, je to tak. Jste za dveře. Jak se to otvírá? Jo, tak tyhle ty dveře jsou ještě horší. Tenhle ta policejní stanice je trošku retardovaná, mám pocit. Ale jako jo, v pohodě, normální dveře. Vypadá to, že jsem tu sám, takže... Tohle to město potřebuje hrdinu. Mě, samozřejmě. Koho jinýho, že jo, když jsem tady sám? Není tady někde nějaký auto? Vehicles. Jo, to budou auta. To je moc drahý. Já nemám peníze asi žádný. No, takže si vezmem to zadarmo. Je tady. Čau, káro. Jak se to řídí? Já ještě nemám řidičák, ale to vůbec nevadí. Tamhle jsem viděl auto, jdem to zkontrolovat. Hej, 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 hej. Co se tady děje, co se tady děje? Jo, to jsou neviditelné auta? Co se to děje? To jsou moje duchové tady, já jsem ve městě duchů. To není možný. Jo, můžeme projíždět skrz. Ani nevím, kam jedu, ale jdeme zachránit svět. O. Co ty tady děláš? To je asi nějaká barbína, takže to je jedno. Proč je sakra i tamhle? Já nevím, co si mám myslet o tomhle městě. Tohle je opravdu divný město. Proč tady jsou všude auta takhle? Někam jedu, nevím kam. Jo, tamhle. Jedem. Už mě potřebujou. Co se tady děje? Hej, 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 hej. Mluv, co se stalo? Už má nějaký divný vlasy. Jsi v pohodě? Někdo volal, takže musíme zkontrolovat, co se tady děje. Jo, jemu se vybil telefon jenom, takže můj první zásah. A já jsem tady jenom s nějakým puberťákem, který mu se vybil telefon. Ty kráso. No, zajímavý. Co teď? Jedem rychle na další místo. To auto zní nějak divně. Brzdi. Co tady? Oh, nějaký ozbrojenec, to je nějaká holka. Tak to počkat. Já tě tejznu. A co teď? Co udělá? Ona se nehýbe. Hej, Lízo. Ty kryso. Omlouvám se, musel jsem tě zabít. Lížeš podlahu, teda chodník. Mám jí tady nechat? Jo, já jsem si na ní stoupil. Odcházím. Budu dělat jakože nic. Tu. Jinak mám nový limitovaný mikiny. Kdybyste sledovali YouTube komunitu, tak to víte o den dřív, ale to je jedno. Jestli se ptáte, proč mikina v létě, tak se neptejte. Prostě budete mít další mikinu do sbírky, nebo si ji oblečete, půjdete do největšího vedra a budete originální. Jo, vlastně prvních 500 dostane ještě tuhle sadu samolepek k tomu. Takže aspoň máte důvod být mezi 500 lidma, co si ji koupí jako první. Tady se ještě můžete podívat, jak mi to sluší. A dokonce jsme i přidali legendární roušky z mojí Roblox postavy, který jste dřív hodně chtěli. A ta rouška je oboustranná. Takže si ji klidně můžete obrátit. Všechny moje ostatní věci najdete na www.riderkomerč.cz anebo klikni na první odkaz v popisku. Ale ty auta jsou tady fakt jako divný. Mě všude bouraj, to není normální. Co se děje? Jedu tam. Kam ty jedeš, sakra, prosím tě zase? Normální duchové tady. Pane bože, musíme jet tamhle. Kam jedu, sakra? Tady je slepá ulička, proč jdu tudy? To nevadí. Protáhnem se, neprotáhnem. Mezitím někdo umře, než se tam dostanu. To je nejhorší auto, co mám teďka. Jeď rychle. Pane bože. Dobrý. No, mám pocit, že už se stalo. Jsem to nestihl. Já budu tady takhle vyhlížet. To je nejlepší místo. Teď, jdem na to. Kde to je? Co? Tamhle. Jedu tam. Nebojte se. To je nějak daleko, ale jeď, pojedu přes vodu, nezajímá mě to. Fakt mě to nezajímá, já fakt jedu přes vodu. Co se tu děje? Hello, aha, graffiti, jo. Proč děláte jakože nic? Co to je sakra za týpka? To je holka nebo kluk? A proč on je skoro nahatej? Tohle to spíš vypadá jako týpek, ale má paruku. A tohle to je jako holka. Já to nechápu, hej, co tady děláte, zeptám se. Co? Oni mají nože! Ale jo, už jdou. Tak jestli si myslíte, hoši, že vám budou stačit nože, tak to jste na omylu, jakoby. Jo, ta střela nějaká hlasitá. Počkat, ale já nemůžu je zabíjet, ne? Co? Počkat, oni mě zabijou! Jsem nejhorší policajt. Já jsem je nechtěl zabíjet, že jo? Já jsem je chtěl jenom tejznout. Sice jsem do nich párkrát střelil, ale to je úplně jedno. Jdu znova do akce, tohle město mě potřebuje. Kde se něco děje? Zase tam? Ne, to budou ty stejný určitě. Víte co, já je zabiju. Nebudu se s nima párat. Jo, opatrně. Ale třeba to bude úplně někdo jiný. Jo, je to někdo jiný, to je úplně na jiném místě. Tak to pozor. Jedu jak vožralý, ale to je úplně fuk. Madam? Proč po mě střílíte, sakra? Nechápu. Oni musí dojít náboje někdy, ne? Už jí došli. Nebo nedošli?
Tak co to je? Ona furt střílí. Ona má nekonečno nábojů. Hele, schválně, jo. Lehce jí teďka tejznu. Kuku. Co? Jo, já jsem v autě. Co to sakra má znamenat? Co se to děje? Víš co, pojď. No, a teď seď. Jestli se pohneš, dostaneš kulku. Tak to zapomeň. Jak se prohnula? Ona hraje limbo. Potřeboval bych tady tyč postavit a ono by prostě šla pod tím. Proč to vždycky musí skončit stejně? Že každýho zabiju, já jsem nechtěl. Ach jo, zrovna tady na farmě. A nechápu, proč prostě stála a mířila zbraní. Na nikoho. Tady někdo naboural. Potřebuju teďka nějakou vážnou akci, třeba vykrádání banky nebo něco. Já chci být úplnej hrdina. Vůbec nevím, co to je za město, ale to nevadí. A něco se děje. Zase za mnou? No tak dobře, jedu tam. Možná ne, ale jo, to zvládnu, já mám dobrý auto. Jedu ve vodě. Vyjede to? Jo, dobrý. Ty krásu, tak tenhle ten simulátor, to je bomba normálně. Pozor! Nevím, co se děje vůbec. Hele, to jsou jenom bezdomovci, ne? Nebo oni tady něco pálí? Možná si dávají brko. Proč ten týpek má sukni? Já jako vás asi nebudu rušit možná. Nebo proč si tady děláte oheň? Hej, jo, on si myslí, že může dělat všechno, co chce? Tak to zapomeň. Uhas to, nebo střílim. Oni mají nože. Noši. Jinak to nejde. Jim to je fuk, jim to je prostě fuk. Takže tejznutí. Co? Já jsem umřel. Ale ještě přebijím. Já střílím mrtvej. Já jsem střílel mrtvej. Proč ty střely jsou tak hlasitý? Víte co, dáme poslední dva rychlý nějaký tady případy. To je 320 metrů, sakra, já potřebuji auto, rychle. To asi nestíhám. Šlápni na to, dělej. Jedu, nebojte se. Už mám pocit, že to je stejný místo, nebo zase podobný. A já je vidím, oni tam zase pálí. To není normální tohle z toho, bacha. Prostě projedu skrz normálně. Nic se neděje. No, já už si připravím zbraň. Můžu střílet rovnou? Jo, oni jsou teďka nevinní, teď nemůžu. Tak až teď můžu? No tak pojďte, teď už můžu. Jo, já budu střílet do nekonečna. Dobrý. Ty krásu, tak týpek se docela dobře oblík. A poslední? To je ten, Cristiano Ronaldo. Jo, on čupí. Co to je? On si lehl? Ty se vzdáváš? Hele, připoutám tě. Jo, já s ním jedu. No, stůj. A zatýkám tě. Půjdeš hezky se mnou, hochu. Můžu jít se mnou do auta? Já doufám, že jo. No jo, tak. A jedem. Normálně mu kouká hlava. Pojedeme zpátky na stanici. Nic se neděje, prostě si chilluj teďka. A půjdeš sedět, no. On zmizel. Jdu na poslední mojí misi v tomhletom městě, protože tohleto město je divný. Už tady nechci být. Co se tady děje, jdu to vyřešit. Jsem tu. Někdo tam stojí. Proč jdu tak pomalu najednou? To jsem udýchaný. Hej, volal jsi? Jo, on nevolal. To je nějaký prank? Co děláš, kozy? Jo, auto tu projelo jen tak. Jeho dítě volalo? Co děláš, srandu, ne?